Odpadní voda, která otéká v podstatě tady do řeky, tak ta splňuje všechny požadavky na stávající legislativu, ale jde z ní samozřejmě odstranit ještě spousta dalších mikropolutantů, které donedávna ještě nebyly ani detekovatelné různýma analytickými metodama. Ty nejvyšší koncentrace dosahují zástupci léků proti vysokému krevnímu tlaku, proti cukrovce, proti dně, určitě i celková suma antibiotik. No a v neposlední řadě, a ty jsou zpravidla nejhůř odstranitelná, to jsou psychofarmaka. Novela směrnice 271 říká, že musíte odstranit 80% těch mikropolutantů z té odpadní vody. Metody, které tohle umí, jsou známy. Problém je ten, že investiční a provozní náklady jsou neúměrně vysoké, což pak zatěžuje cenu stočného, takže dneska se hledají metody, které by byly levnější. Tyto látky jsou rozpuštěny v té odpadní vodě, to znamená, že je potřeba je nějakým způsobem rozložit a to se děje pomocí oxidačních metod. V rámci našeho projektu jsme se zabývali třemi technologiemi. Prvním bylo využití Fentonova procesu s využitím takzvaného heterogenního katalyzátoru, v našem případě to byla granulovaná železná ruda magnetit. Druhá vychází z podobného principu využití peroxidu, ale jako aktivátor se používá ultrafialové záření v podobě UV truby, které jsou běžně dneska využívány například pro sanitaci bazénových vod. No a v neposlední řadě jsme testovali ozonizaci. Vy ta farmáka jste schopná nějakým silným oxidačním činidlem rozštípat na menší molekuly. Tyto menší molekuly už jsou třeba i částečně biologicky rozložitelné, takže odstraníte tyto organiky na biologickém stupni a pak máte finální stupeň dočištění, který veme sorčím způsobem úplně ty zbytkové látky, které už opravdu z té odpadní vody nedostanete jiným způsobem. Testovali jsme taky dlouhodobě sorpční koncovku, to znamená, jak dlouho nám vydrží to aktivní uhlí, jak dlouho nám odstraňuje z té odpadní vody ty farmáka, která ta farmáka prochází jako první a jak se ta účinnost vlastně v čase vyvíjí. Ty analytické metody jsou takové, že mají určité meze detekce. Uvědomte si, že ty látky jsou řádově v mikrogramech na vstupu a na výstupu jsou řádově v jednotkách až desítkách nanogramů. Podpora z toho programu Norských fondů nás vedla v to, že jsme si jednak vypracovali, zprecizovali metodiky, které používáme. Vypracovali se analytické metody právě na ty nízké meze detekce, aby jsme byli schopni vůbec ten finální účinek, tu finální účinnost hodnotit. Když dostáváte z odpadní vody na konci čistícího procesu něco, co je řádově v nanogramech nebo v miligramech, je to velice drahé a nákladné. Mnohem levnější je toto redukovat u zdroje. Máme i navazující projekty společně s firmou Proaqua, například řešíme koncentrovanější typy odpadních vod z areálu léčených dlouhodobě nemocných.